já nevím, to si mě poraďte. Jo. Jako... Pozor, musíme to zachytit, Zuzka chce poradit. Ale a teď jak dlouho to budeme hrát? Já chtěla bych, že... Nebo můžeš jenom celou podat. Co ti zvládá, moje jméno Jana. Hledá, může provážný vztah. Je to lepší s tím, jak to zníš na to. Jo, a budeme to střídat přesně podle těch intervalů tady odsad. Takže... No, to bude dáme jménem Jana. Hledá, může provážný vztah. No, krásy se týče vyhraněné požadavky nemá. Pouze jeden. A pak kde už to nějaký. A úplně jako nějak super. A ta šuta. A tady rozsvítí. No to vyšlo dobrý. A tady spíš na ty elektrický.